dobrý den. Vítejte u magazínu ze Zlínského kraje. Pečovat o své blízké není jednoduché, ale určitě to není nemožné. To bylo také jedním z důvodů, proč se Rada Zlínského kraje rozhodla uspořádat anketu, ve které ocenila pěstouny a pečující osoby. Hlavním smyslem ankety je podpora a zviditelnění pečujících osob. Zlínský kraj chtěl také široké veřejnosti ukázat příklady dobré praxe a podpořit ty, kteří na sebe převzali tento nelehký úkol. Si myslíme, že právě příklad té dobré praxe může ukázat tady tu cestu, protože mnozí právě mají nedostatek informací pro to rozhodnutí, zdali mohou pečovat nebo nemohou, zdali to zvládnou. A právě tímto způsobem si myslíme, že bychom mohli ukázat tu cestu a plnit to přání, protože většina přání těch, kteří potom potřebují tady tu péči, je, aby mohli žít a dožívat ve svém domácím prostředí. Anketa byla rozdělena na dvě kategorie. Ocenění pečujících osob, kde byli nominováni ti, kteří mají v péči osobu blízkou v jejím domácím prostředí. Ve druhé kategorii byli hodnoceni pěstouni, kteří vytváří náhradní rodinné prostředí pro děti, které z různých důvodů nemohou vyrůstat ve své biologické rodině. Měli jsme tam takové čtyři oblasti kritérií, mezi jinými byla to ta délka péče, délka samozřejmě i té pěstounské, počet v té pěstounské rodině i třeba těch dětí, ale důležitým kritériem bylo i to, zdali třeba v rámci právě té péče si dokáží říci o pomoc ve své širší rodině, anebo se dokáží obrátit na ambulantní nebo terénní sociální službu, aby dokázali také nabývat a regenerovat ty své vlastní síly a nebylo to tak příliš zatěžující. A v té pěstounské kategorii i to, zda je dokáží udržovat kontakt a budovat vztah s biologickou rodinou. Je velice dobře, že jsou nějaké ty doprovázející organizace, protože ty vám pomohou. Když opravdu nevíte, hlavně si vlastně nesmíte bát se zeptat. Rada Zlínského kraje chce v této anketě i nadále pokračovat. Nejen kvůli poděkování těm, kteří se již o své blízké starají, ale také z důvodu zvýšení informovanosti. Po 10 letech se dočkal obnovy Baby Box v krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Na křtu nového zařízení nechyběl ani Ludvík Hes, který je iniciátorem vzniku Baby Boxů v České republice. Narození dítěte není bohužel pro každého radostnou událostí. Jsou situace, kdy si matka dítě nemůže anebo nechce nechat. O tom ví i Ludvík Hes, iniciátor vzniku prvních babyboxů v České republice. Díky němu se před 10 lety zřídil i v krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Dneska je to přesně 10 let ode dne, kdy jsme ho otvírali. Tenkrát to byl 5. český babybox a tenkrát to nebylo tak snadné, jako je to dneska. Dneska to jde skoro samo od sebe, i když stále mám problémy. Ku příkladu v tomto kraji mám jediné město snad na Moravě, které je dosud bez babyboxu, a to je Vsetín teda. Ale jinak už mě těch okresních měst bývá jenom asi tak do 5. Zlínský babybox patřil k nejstarším v republice. Výměna se mohla uskutečnit hlavně díky charitativní akci s názvem Dejme úsměv dětem. Kromě vedení nemocnice a hejtmana Zlínského kraje Jiřího Čunka se události zúčastnili také zástupci sponzorů v čele se Zuzanou Baudyšovou, ředitelkou nadace Naše dítě. Nový babybox ve Zlínské nemocnici je plně automatizovaný. Na přenosném monitoru, který máme uložen na jednotce intenzivní péče, se nám ohlásí, že babybox aktivní, zastaví se čas, neustále nás vyzývá k tomu, vlastně, že je aktivní, abychom si pro to dítě vlastně přišli. Je to o tom, že vlastně se zorganizuje tým transportní, který si pro to dítě půjde. Dítě se bude převážet v transportním inkubátoru spolu s neonatologickou sestrou a lékařem a uloží se na jednotku intenzivní péče. Není jednoduché něco takového zorganizovat, prozradil Hes, ale pevně doufá, že další babybox se mu podaří zřídit ve Vsetíně. Že má tento projekt smysl, potvrzují i dvě holčičky, kterým zlínský babybox pomohl. Ve Zlínském kraji se celkem narodilo už 5 dětí, které díky projektu dostali šanci na život. Od roku 2010 bylo na Vsetínské tržnici u městského úřadu zakázáno prodávat ovoce a zeleninu. Tehdejší rozhodnutí radních bylo motivováno problémy s některými prodejci. Situace by se ale měla změnit. Díky fóru s občany a hlasování lidí na internetu bude mít tržnice zcela nový provozní řád. Vsetínské veřejné fórum s občany o problémech města se konalo v červenci letošního roku.
kromě přání lidí, aby se opravil Dům kultury, se na 7. příčce top 10 problémů města objevila taky městská tržnice a její prodejní sortiment. Návrh podpořilo i hlasování na internetu. Právě vytvoření tržnice bylo největším skokanem, kdy ze 7. příčky se dostalo na 2. příčku, takže to lidé vyhodnotili tak, že opravdu je to potřeba. Někdejší vedení radnice zrušilo prodej ovoce a zeleniny na městské tržnici z důvodu problémů, kdy někteří trhovci zde nabízeli produkty ze supermarketů. Nemáte strach, že vlastně se tady tohleto stane znovu? My bychom chtěli, aby ta tržnice měla ten charakter toho trhu hokynářského, kdy jsme na to byli zvyklí, že se tady prodává, říkám, ta ovoce, zelenina. To všechno upravit lze s tím, že to budou prostě výpěstky. Připravovaný nový prodejní řád v Setínské tržnice u městského úřadu by měl být schválen na začátku příštího roku, aby od jarních měsíců mohl začít platit. Nový tržní řád bude změněn o možnost prodeje ovoce a zeleniny a současně také bude reagovat na novelu živnostenského zákona. Přinést svědectví o proměnách chátrajících staveb v důstojné objekty se snaží putovní výstava Má vlast cestami proměn. Ta prostřednictvím fotografií a příběhů prezentuje stav budov či veřejných prostranství před rekonstrukcí a po ní. Slavnostní zahájení putovní výstavy s názvem Má vlast cestami proměn se uskutečnilo v úterý 5. prosince v budově Baťova institutu ve Zlíně. Přítomní byli také starostové, kteří se podíleli na regionálních projektech a za Národní kulturní památku Vyšehrad to byla architektka Drahomíra Kolmanová. Tato výstava, která tu je dneska, to jsme se domlouvali i s hlavním organizátorem, který vlastně organizuje tu velkou výstavu na Vyšehradě v Praze. A ona je putovní, takže samozřejmě bylo logické, že doputuje i sem k nám na závěr roku, protože ona vlastně představuje tvorbu samosprávy. Oni tvoří veřejné prostranství a my máme radost, že se seznámí i lidé tady u nás ve Zlínském kraji s tím, co samosprávy dělají pro tvorbu veřejného prostranství a nejenom lidé tedy na Vyšehradě, kteří tam připutují buď z Prahy, anebo i z okolí, ale právě bychom rádi prezentovali tyto úspěchy samospráv tady u nás doma. Každý rok prezentuje výstava opravy nejrůznějších staveb od sakrálních objektů přes obecní úřady, školy, zastávky a náměstí až po krajinářské úpravy v parcích a sadech. Ve Zlínském kraji prošly proměnou například Babice, Hvozdná, Kunovice, Vysoké pole, Jalubí nebo Žlutava. Do rekonstrukcí se mnohdy zapojili i místní obyvatelé. Každý ten kraj, který je součástí toho projektu, tak od pana profesora Pirka vlastně získal kamenné srdce, které ty srdce vlastně jsou z kamenu z Vyšehradu, z Vyšehradské kapituly, takže je v tom určitá symbolika vlastně spojení celé země, celého národa. A já když jsem přemýšlel, jakým nějakým drobným způsobem bych poděkoval vlastně svým kolegům, starostkám a starostům, tak jsem byl u svého přítele ve Stráni v malinké sklářské dílně a viděl jsem, jak tam vyrábí skleněné srdce, a tak jsem ho požádal, aby vlastně pro každou starostku a pro každého starostu, kteří se účastnili této výstavy v letošním roce, mě vyrobil skleněné srdce, tak to je takový drobný dárek a poděkování za to, co vlastně pro nás, pro všechny tady ve Zlínském kraji dělají. Prostředí, ve kterém žijeme, nás neustále ovlivňuje. Veřejná prostranství působí svou estetičností na výchovu osobnosti. Jsme-li obklopeni krásnými věcmi, má to na nás pozitivní dopad. Proto je důležité o své okolí neustále pečovat. Fotografie z projektů ve Zlínském kraji může veřejnost vidět do konce tohoto roku. To byla poslední reportáž krajského magazínu. Mějte krásný zimní čas.